Dobrý den, přátelé, dobrý den. Vítám vás v moje studiu Gigi. Zdravejte, přáteli. Dobré došli v moje studiu Gigi. Dneska mám inspiraci od Timmy. Budu šít něco zajímavého od starý Gen Z. A uvidíme, co bude. Imam inspiracije od Timi da ušija nešto od tezi stari dunki. Ste vidim na kraja kako ste bude to. Ćao!